A zdravím všichni, kteří si díváte tuto dobu na to video, jmenuji mezi nimi Mr. Creeper a já si tam u dalšího dílu z Minecraftu. A what the fuck? Co se asi změnilo? Má nakopal jsem si trošku dřeva, rozbil jsem se ze sekeru. A takže nic novýho. V podstatě dnes a v dnešní bíle bychom mohli si zkusit postavit ten fajný barák, co? Jo, jenom se tady zavrán, nevím, ten terén, jak se tomu tak říká. A hnedka se pustím do stavění. A nemám nejmenší prťavou představu o tom, jak by to mohlo vypadat. Ale to nějak dořešíme slovíčkem jménem improvizace. Nějak to zvládneme. Ať jestli to bude hnusný, nevadí. Hlavně, že to svému účelu poslouží. Tak. Každopádně hnedka v druhém díle jsme, jenom v druhém díle jsme, a že bych nechtěl postavit nějaký super epický megabarák, který mi sežere 30 staků dřeva, 40 staků sandstone a tak prostě nějaký takový pěkný malý baráček, který ze začátku udrží monstra venku a nás vevnitř. Jenom čeknu na jako hrajou obtížnost, normál, dobrý. A jo, tohle by mohlo stačit, asi tak tomu terénu základnímu aspoň. A tak ještě tady rozbijeme si lopatu a dobrý. A no, tady dáme to sem třeba. A už tam to úplně přesně. Sice nevím, jsem to dal tam, že to mohl dát někam sem. Ještě potřebuji stejně asi dalších 50 lopat. Tak, nějak tolik. Tak třeba uděláme tolik styků a uděláme z toho všeho lopaty, protože to já teď budu potřebovat. Ježiš, to je nějak moc. Parej! Ša. Teď to tady celý krásně vykopem, protože jsem bůh hlavně. Bože můj. Tak. Vykopeme si tady tu plochu a vrhneme se na stavění. Bože, proč jsem si to nepřipravil do dnešního dílu? Proč? Timelapse z toho asi dělat nebudu, jenom tak začnu stavbu a zbytek dodělám offscreen. Protože, nevím, prostě mi do timelapse zrovna dvakrát moc nechce. A tak dokopeme tuhle tu plochu, ať máme dobré místa, ať to... Prostě musíme vykopat tuhle tu plochu, aby... Jinak bych teď nebyl spokojený, kdybych nebyl blbej. Tak došly mi slova, nevím co říkat úplně. A to bude trvat ještě hodně dlouho. No, každopádně už bychom se měli vrhnout do nějaký ty jeskyně. Zabít pár... nevím, prostě pár mobů, ať máme zkušenosti na další ten. Až budeme mít... Ne, to zabíjení mobů asi vynecháme. Ještě by mě někdo nějaký nepříjemný zombie kousnul a... Pak by mě to bolelo další týden. Ježiši, to bude trvat dlouho. Jednou jsem si na serveru postavil barák. Zabral mi asi tak den celý. Vykácel jsem kvůli tomu skoro celou džungli. Byl fakt obrovský. Nevydržel mi ale dlouho, protože jsem pak tam smazal servera. Založil jsem lepší, no. Teda. Prostě se smazal server, ne?
celý ten gigantický, obrovský mega barák, na který jsem strávil celý den, byl pryč, v tahu, fuj, mrtvej, ble, nějak. Ale celé to je fuk, stejně se mi moc nelíbil. No, nejsem zrovna nějak moc extra tvořivý. Ale třeba to tentokrát vyjde a postavím si nějaký pěkný baráček. Ale to dřevo nám fakt stačit asi nebude, že jsem si místo těch lopat měl udělat spíš sekery. Takže teďkom se ještě nevrhneme na stavění baráku, ale na vykácení lesa, protože toho dřeva budeme potřebovat fakt hodně na ten barák, jestli chci postavit nějaký velký. No ale já nevím, jak velký ho já jsem vol. Napřed říkám, že postavíme malinký barák, že je velký, do velký teďkom házet nebudem. A teď říkám, že postavíme velký. A že potřebujeme vykácet celý des. Bože můj! No nevím, co mi to se napadlo. Ale asi to tak bude. Původně jsem myslel, že si postavíme nějaký baráček u pláže, ale... postavíme si tady. Bože, to bude toho deltu, jak... Bože. Bože! Jak dlouho to ještě budu muset kopat a už jenom ta je ta krychlá. A budeme hotovi, až budeme si moct zhruba celý sekery. Proč jsem si udělal sakra lopaty? Proč jsem si dělal lopata? Udělal jsem si 8 lopat, ale potřebuju sekery. Ach jo. Výpětý, co jsi to zase podělal? Nic, tak se budeme vrhne hrdině do jeskyně a vyrobíme si 3 lopaty, aspoň tak. Ne, tak do jeskyně, ne, má tady je kaplstone, nebo docela dost, tady 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, a jsem spokojený. Jenom nešlo by to trošku rychleji. Se napotkám porkchopu a hned potom si dojdu vyrobit nějaký ty exy. Kolik jich mám? Na 3, raz, dva, tři, jedna, dva, tři. Ne, nechci se tohleto. Sakra, proč jsem to udělal? Tak, tak. Takhle. Proč jsem si to ale vyrobil, že? Mě by stačila sekera jenom. Jenom sekera si bylo by mohl lopat. Že jsem myslel, že mi to na vykopání toho... Hele, tady nám dozral jeden víc. No, necháme dozdát až ty ostatní, protože by nám to akorát překáželo v inventáři, tak tam máme jenom jedno místo. Cože? Jenom jedno? To tolik tam bylo hlíny? Se ani nezdá, hele. No, ale... Tak, ukácíme aspoň tak jeden les, to bude stačit. Doufám. Srpne, jestli nahrávám zvuk. Jo, nahrávám. Nahrávám 9 minut. Tak, před chvílí jsem nahrál díl 1. No. A pak jsem o půl hodinky později, jsem tady a nahrávám díl 2. Takový předtačený videjko tohleto je. Ale proč ne? Zítra to všechno uploadnu. A jako se dneska úterý? Jo, úterý. Bože, kolik už toho dřeva máme? 17, mimo ten stack, co máme tady dole. Tak musíme ještě vykopat nějaký bílý, protože to se bude hodit taky. To chci taky využít každopádně při stavě. Při stavbě. Zatím jsme nenašli džungli ještě. Takže... taky dobrý, ale...
Ale džungle mě teďko asi moc netrápí, jako to, že nemáme žádný železo, žádný uhlí, žádný točky, takže abych se měl jít vyspat, protože už zachází slunce. A chci mít dřeva tolik, že bych si už to při stavbě nemusel pro něj docházet, a je to. Asi budu. Vrhnu se na stavbu baráku ještě dřív, než vůbec zajdu do toho, než vůbec zajdu. Sakra, kam jsem to nechal tamhle. Než zajdu do podzemí a nakoupit tam nějaký věci. Oh, to bylo divný. A nemám naši. Každopádně asi. Každopádně nám tady lítá postel, pec a workbench, ale zřejmě jim to moc nevadí. Takže, no, co, když jim to nevadí, tak pojďme. Už nám pomalu vyrůstají další víty, takže se bude hodit na chleba. A tady rovnou máme dva stromy bílý, takže v pohodě budeme moc vykutat, ale nevím, jestli mi fakt zbyde místo v inventáři, protože já nemám nic, ještě ani nevyrobil truhlu a... No, nevím, no, zřejmě. Ale asi nám to bude stačit, doufám. Ale pak ještě nemám, já zkusím nějak přemýšlet o tom, jaký barák si postavím, zatímco koutám ty stromy. Ale to mi hatí to, že nemůžu zase mluvit při tom, takže asi ne, ale. A slepice nám tady kdáka. A ten slavajíčko se bude hodit. Smrtku, kolik máme ještě místa v inventáři, je docela dost. Jo, dost, no samozřejmě, až na to, že nemáme vůbec žádný. Tak uděláme osvědčený starý dobrý způsob. Tak, vykoupeme si tady díru. Proč mám si kam furt escape, já jsem fakt furt zvyklý z té trávě. Tak, máme díru. Ano, sakra zase escape. Nalezíme tam věci, co nechcem. A nepotřebujem. To můžu spálit, to potřebuju. To nepotřebuju, to nepotřebuju. Takže starý dobrý osvědčený způsob. Tady zazníme. Dobrý den. A doufám, že si toho v budoucnu někdy nevšimnu, jestli tam, když zakopu a ty věci tam furt ještě budou, tak to bude zázrak, protože ty věci by měly zmizet asi po 5 minutách každá. Ne. 5 minut zmizí ty věci za 5 minut po tom, co se valí na zemi. Začnou valit na zemi, takže. Nevím, jestli nám to do 3. dílu vydrží. Když už nahráváme 14 minut, teda 13 a půl minuty, tak to asi nevydrží. Každopádně myslím, že videa teďkom ze série 2 by mohly být delší než ze série 1. Protože to můžu uploadnout přece jenom konec konců přes noc a navíc jsou prázdniny, takže času máme dost. Ale... No, ale docela mě štve, že ještě pořád nevím, jak by to mohlo vypadat. A navíc ztrácím slova už docela. Tak, dokupím ještě pár stromů a myslím, že by to mohlo stačit. Už mám dva taky surovýho normálního, jo. A tak bílýho, že já nevím, bude to stačit asi. Asi to bude stačit. Pojď, jakže. Jeden tak využiju tak na okraje. Já fakt ještě nemám představu, jak by to mohlo vypadat. Možná něco jako ten předchozí, ale to asi ne, spíš. Chci ale dost dřeva na to, aby to vystačilo, abych se pro to nemusel ještě chodit. Bude to. Asi to bude velký, když si na to takhle dlouho těžím dřevo.
bych tam. No, ale co jsem vám zapomněl říct, v minulé sérii jsem si tam udělal sklad, pak už jsem nestihl další díl. Takže taky jsem přišel o sklad, který mi mimochodem trval fakt dlouho ještě. Ale to nevadí, všechno si dá, uděláme znova. Konec konců jsme právě v druhém díle a už máme dřeva plný inventář. Ne, lopat máme plný inventář. Jde. Tak, ještě vytěžíme poslední sekerku. A dnešní díle, vím, že to fakt není záživný, čemu mě tam nějak těžím dřevo, ale já jsem to fakt nějak nenaplánoval, co bychom mohli udělat, tak jsem. Já jsem fakt jenom ukončil ten díl, kouknul jsem se na videjko od Minecrafta, pak na nějaký animace a začal jsem nahrávat tenhle díl, takže mezi tím jsem nějak moc nepřemýšlel o tom, co budu v tom díle dělat. Ne, počkej, není to lepší postrom? Není. No, dobrý, ale. Dobrý, vykutáme ještě nějaký ty bílé stromy, protože těchto těch normálních máme fakt dost už. Tak, že tohle bílé dřevo se mi líbí, je to jako bílá čokoláda. Černý dřevo je zase jako by černá čokoláda. Ale ne, černý dřevo je jako normální čokoláda. Je hořká čokoláda, nechutná, taková hořká moc, proj. Ale co, čertové, když to některým lidem chutná, tak jim to chutná, sem nestěžujou si. Tak mám docela žízeň, jsem vyprál jak pouští. Ale to není důvod ukončit toto video, protože zatím nahráváme jenom 17 minut. To já 17 minut jenom těžím dřevo, jo? Jako, nechce někdo říct, kdo. Cože, proč? Jenom 17 minut? What the fuck? Ale co? Tak se vrhneme krátko na stavbu a pak to dělám offscreen. Že vás se nebavilo, jak to stavím, takže dnešní díl by mohl být docela trošku delší, spíš tak půl hodinky bych to viděl. Tak. No. Já nevím, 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 tak, rozvrhneme to nějak. Že bychom to udělali. Ne. Tak. Tak. Nechtěl jsem moc plýtvat tím dřevem, abych potom nemusel pro ní zase chodit. Protože to by byla celkem otrava. Nechci plýtvat dřevem, už tady pokládám blok vedle. Interiér bychom mohli zařídit rovnou, si tam uděláme několik čestek. Nevím, jak to by to mohlo být tak dlouhý. Tak uděláme tohleto a mohlo by to takhle stačit. Tak by to mohlo nějak stačit, jo? Co myslíte? Myslím, že jo. Jo, to půjde. Tak. Už mám 40 odběratel, jsem koukal. A jsme za to šťastní. Z Hero 27, protože 40 odběratel je fajn. Takhle. Konec konců. My jsme šťastní za každého odběratele, který přibude. A určitě nás strašně to těší. Každý odběratele se ceníme. Protože konec konců zatím máme už. Za chvíli to bude rok, když jsme na YouTube. Jo, podlahu uděláme z bílého dřeva. Ne, neuděláme ho z bílého dřeva. Pak si tam dáme. Ne, uděláme ho z bílého dřeva. Tak. 64, 64, jo, dobře. Tak.
Vysklíme to bílým dřevem. To jsem řekl, vysklíme, když to nesklíme. Bílý dřevo není schádný sklo. Zatím jsme neumřeli, to mě těší zatím docela. Tak, podlahu už bychom měli jakž tak rozbrhnutou. Dobrý, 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 dnes si vedeme vážně, dobře, dobře. Tak, vydláždíme to tady. Pak tu podlahu stejně zbořím a udělám asi kablstounovou, nebo jenom ve prostředí udělám kablstounovou, spíš k prostředku. Ale jelikož zatím nemám kablstone a je v mým tyhle hře docela vzácný a už se smívák. Sakra, mohl bych přestat ty bloky pokládat takhle blbě. Nemoh, co? No nevadí, až se trošičku smíjeme, budeme moc dopustit, tak se tam zespoluhupneme, aby na nás zrovna vybavil nějaký creeper. No naštvaný bratranci, moc člověka nepotěší, když přijdou o práci, že neopustí je. Tak nemají chuť dále žít. A co, oni jsou vždycky takový výbušní. Tak, zram a teď bychom si mohli lehnout. Zatím nechci potkat nějaký příšeráky takhle ze začátku. Konec konců je to jenom druhý díl a hrál jsem to asi jenom tak 20 minut v tom předchozím díle. Tak, už tu doděláme podlahu. A vrhneme se na stěny. Jak by mohly vypadat. No, uděláme to. A stěny, takže já bych udělal asi... Jo, takhle. Ne, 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 to je moc vysoko. Au, proč jsem z toho spadl? Koukám, že spotřebovávám celkem dost tohohle dřeva. Surovýho. Ale... Konec konců, proč ne? Stejně ho... Spotřebuju... Sakra, ale to je fakt problém, jako, kolik jsem to udělal bloků vlastně vysoký. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři, samozřejmě to potom ještě zvýším. Chci udělat dvoupatrový barák, totiž. To bude tak 6 bloků vysoký. Uděláme asi bez střechy. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Já vyšlo mi to úplně přesně. Vyšlo to, že potřebuji ještě tady. Já už nemám? No, no nic, tak já to dělám off screenu. Zatím nám bude stačit tady jenom postela pec, ve které bychom si mimochodem mohli vypálit nějaký písek. Já dojdu ještě pro písek, když už mám ty lopaty, milion lopat, tak... Proč ne? Proč takhle ne? No, potřebuji ještě navíc sklo, abych viděl, co se ke mně blíží. Z toho baráku rovnou z pohodlí domova. Sakra. Rozbila se mi lopata, ale to nám vůbec nevadí, protože my máme ještě v inventáři milion. Čau prase, jak se to jde? Myslíte, že by koni žrali? Oni vlastně můžou žrát jablko, viď? Ne, ještě ne. Aha, tak takhle jsou chodčí úplně. Takhle ono jim dáš jablko, posadíš se na ně. A pak vyzkoušíš, jestli ti neschodí. No jo, budu žrát tohleto. Nevím, jestli budu žrát sugarcane, ale můžeme to zkusit, protože... No, protože proč ne? Mně to nic neuškodí. Ne, ne, ne. Ne. Nebudeš to žrát? Nebudeš to žrát? Ne. Nechceš?
Chceš něco říct? Jo, shodí mě ještě. On to nebude žrát asi, tohleto. Žral by prasečí maso, dal by si prasátko, co? Co? Dal by si prasátko? Tady. Ne, nedal si. Tady ne. Za lopatu, chceš lopatu? Ne, asi ne. Budou žrát víty, já myslím, že jo. Budou žrát. Ale tě, ne, zatím ještě nechci koně, protože zatím ještě nemám sedlo ani. Takže ne, uděláme to. Ještě to trošku o blok snížíme. První patro bude 3 bloky vysoký. A tu děláme o blok delší. Tak, stačí jenom 3 bloky, abych mě tak mohl takhle skákat. Konec konců nepotřebuju to takhle vysoký mít hnedka první patro. Protože dřeva to spotřebuje fakt hodně. 9. 9 dřeva, to bych mohl dodělat tohle. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Jo, mám to. Dobrý, tak máme všechny stěny a vidíte, jenom jeden blok vejš a spotřebovalo by to dřevo fakt hodně, že bych postavil další sloup. Nebo sloup, ne, tak to sloup ne. To není sloup, ale taková. Takový okraj, jakoby. Jsou jako ovce. Čau. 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 Hej. Hej, koukni se na mě. Čau. Čau. Nemůžu. Ne, nemůžu. Čau. Neřekne mi ani čau, neumí pozdravit prostě, ne? Chcete zakonit tohleto? Ach jo, co bychom mohli teďkom udělat? Teďkom bych se s vámi mohl moc rád rozloučil. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli vám nedejte like, jestli nedejte dislike. Čaukničku řekni taky. Čau. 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 A vidíte, mává vám tlapkama, takže doufám, že se vám toto video užilo. Jestli ano, dejte like, jestli nedejte dislike, napište proč. A já se s vámi loučím.